outside. Takže čus, lidi, jmenuji Skorpice, dneska jsem si pro vás připravil opět World of Warcraft. Půjdeme za našeho orka, trošku se pokročil, kdyby byl zájem, třeba byl docela velký ohlas, 2 zhlédnutí a z toho galejky to beru jako, to tady už dlouho nebylo. Je to pěkné, kdyby u tady tohoto videa kdyby bylo třeba zhlédnutí jedno, ale třeba 7 lajků, tak klidně nastartujeme sérii, vyberete si národ, napište, jenom tady toto bude ještě jedno testování, jestli se vám to bude líbit, to je jenom k tomuto, co jsem chtěl okraj říct, trošku se postoupili se v větších městech, to už jsem taky říkal, tak jenom teď se mi to račte, vydržte chvilku. Jo, dobrý. Tak. A já valím na quest. Se podívám přes mapu. Jo, tam. Vidíte, že už mám jinčí zbraně všechno. Tak jsem vlastně v druhém městě, tady jsme začínali, já jsem tady. Tady už jsem, to myslím, že je ta vesnička, jo. Tady jsem udělal úplně všechny questy. U těch trollů. Teď pokračuju v tomto městě. Otvoro. Tak a zkusíme tady toto. Jo, tady tyto věci. Ty jsi myslel, ale já tě oživím. Slávej. No a pojď vypomoc. No tak ne. Tak. Tak a kde jsem to ještě viděl? Tady. Takže 4 tady vidím ještě. Pak je tam, takže mám. Pojď. What do you need? Stávej. Ach jo. To se byla v 8. Tak šup. Tady je poslední. Ach jo. 4. Tak. Čekat, tam jsem něco viděl, spodívám. Já to mi zdálo, tak. Toto máme, tak teď jdeme na jedničku dál. Ta je... tam. Jasně. Čekat, tam quest. Jejda, tam jsem ještě neodezdal asi. Jejda nám. Se stává. Poběžím teď tam. Docela daleko. Tak. Já to zrychlím, takže teď. Tak a už jsme tu. Musíme tady ještě něco vymlátit. V této jeskýnce. Myslím, že je těch skřetů, že už jsem tu byl, ale... na něco 6x. Hm. Ne, tady jsem nebyl ještě. O, počkej, já mám ten mining, ale nemám krumpík. Jsem si vlastně, jsem se naučil...
mining, ale nemám krumpač. Jsem se naučil jako schopnost, jsem se to naučil u trenéra. To by bylo blbý, kdyby se to cudě dalo, měli se taková pazda blbečky. Dobrý. Tak je něco šestkrát, no, musí to být nějakým NPCčko nebo něco. Nebo něco nazbírat, uvidíme. A už tu máme něco. Tak čau. Jsi otravnej, kamo. Ale devítky. Level více než já, ale pavora. Tak. Hop. Turuturu. Nazdar. Proč jsem si nekoupil ten krupáč, já jsem ho nikde nemohl najít. Shit. Jsem si docela dobře na XP. No, spíš získal goldy. Penízky. Já bych se respawnili. Hodyni. I'm out of range. Už nic nečaruj, kámo. Co, respawnete se? Tak trošku pojdu dál a se respawnete. O, no, tady jsou taky, takže pohoda. Tady musel někdo vyklipsit, si tady určitě budu spawnout. Sunej ho! Tak. Šup, šup. Co to je? Hovno, co se ze mě stalo? Pusty. Nevím, co to je, ona mě asi prohrala a mně se to líbí. Jsem mě takový satana, že umím lítat. Jsem prokletý ork, nebo já nevím. Hustý, mně se to líbí. Ťop, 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 ťop. Už to tady máme, takže dobrý. Hustý. Jenom na chvilku to mám, už to tady mizí. Tak na 14 sekund. Not enough rage. Need more rage. Takže když si nabiju ten hněv, nebo tady toto prostě, tak by to bude... To je možná nějaká speciální schopnost toho orka. Když se totálně naštve, tak se promění. A už jsem normální. Čekej, a kamže mám? Čekej, tak to je někde... To někde tam. Tak já se tam ještě nějak pokusím dostat, to bude někde... Tady má asi. To bude do základní lokace. Tam jsem nechal nějaký quest. Tam nechci moc zlíst, ale já to udělám. Co za to dostanu? 85. Tyjo. To je docela daleko. A já se ztratím ještě s mojí smůlou. Já tam skočím. Nebo ne, nebo jo, nebo jo, nebo ne. Ne, radši ne. Tak já ho zruším, no. Nedá se nic se dělat, protože se bojím, že by jsem se ztratil. Tak. A teď zase putujeme naspátek. Tak já se ozvu, až tam zase budem, takže zatím čau.
Tak jsme zpátky. To je za málo, ale tak nevadí. Udělám úplně všechny a zkušenosti se hodí. May your blades never dull. Tak jo, a ještě tady to musím odezdat. Nazdar, krasavče. Ty máš furt questy tam, jo? Tyjo. To je tady někde. A počkej. Jo, tady někde. Tady někde na odezdá. Stupe zvětším, ať to se tam dostanu. Bude někde nahoře. Čau, co mě naučíš? Já s tebou si můžu jenom pokecat. Tak nic. Strážní věže. Kudu nahoře v srdce. Ještě víš? Jo. Sice nevím, jestli jsem tu vůbec byl, ale... Tak, já ti to akceptnu a co tady mám udělat? Může něco najít. Tady? Nic. Počkej, ale kam se leze dolů? Tady chodím furt, jo, tady mám. Tak je něco tu. Zkusíme tebe? Což sice mimo oblast, ale... docela blízko. Chlapy, tak. Tak nic, zkusil. Tak jo. Tráva, nic. Toto, nic. Počkej, tak jako logicky. Když toto je tady, tak by něco tu mělo být tady. Strength and honor. Gold with honor. Co to kytka? No, já nejsem herbalista. It's too far away. Že mě to je tak trošku k ničemu. Na tento týpek ví kam jít. Díváme za ním. Nejde úplně jinam. Tak. Já nevím, tyjo. Strength and honor. Go with honor. Tak jdeme odezdat asi. Ničí questy na to prdíme. Počkej, to jak daleko? Hej, no. To
Tak to se mohlo vzít ten quest. Mohu dát. No. To je jedno. Tak já si ho znovu vezmu a splním ho. To už mě vysadit si, čím mi to ještě pošle tam. Kdyby jsem si ho nechal, tak mohl jsem splnit i ten. Ale to je jedno. Daj, to se dá prodat. Dolů po cestě. Šíš. Dementní tento monst. Tak agresivní, jo. Prd vydržíte, ale jste otravné. Protože tu bude to krušné, tak si aktivuju tady tento boost na damage. Taky nic nenecháte ani projít, prostě nenecháte tak. To je pomalé, já vás prdím. No tak jo, jste otravný, tak pojďte sem. Tam to už to vzala. Ježiš. Tak jo. Tak zase to tady zdrchím, takže zatím čus. Jsem zpátky. Jsem to mohl krásně odezdat. Tak jo, já si to zase od tebe vezmu, kámo. Já si nepamatuju, že bych tu byl, ale... Set complete, reset. A kdyby to taky acceptu. Já. Tak já se tu, tady mám ještě tady kol. Za ním budu, ale jestli tady bude někde obchodník, to jsem se na něco můžu zeptat, takže to nic. Obchodníka pojď zeptat. Co seš ty? Obyčej. Tak nevím, tady určitě něco bude. Level 9. Pokecat. Co to je? Štít. Točí, cvičko. Aha. Defenzíva. Paďák. Tak jo, tady toho se podíváme. A úkoly, proč ne?
Tak a teď valíme. Čeká, tohle jsem chtěl odestat. Čekej. Hemko. To je někde tady. Měl být. Harry. Nazdar. Strength and honor. What can I do for you? Tak a jo, ty prodáváš jídlo. Dabu. Já nechci jídlo. What can I help you with? Tak tvary, ty jsi stačí taky někam. Tady, jo, ale to by to vlastně můžu prodat ty věci, které nechci. Tak, pracujeme. Prohol. Tak je vžum. Dobrý věc, to nechci. Tak a to si to mám pokrystu. Takže toto je... Ten už má splněný a on je tady, takže tam půjdem. Cestě. Cesta je zde. Že nás to tam zavede, pohoda. Počkat. Tak nic, zkusil jsem. Ajzla, já už taky chci to něco na ježdění. Já jdu spíš blbě. Když je to nahoře, já půjdu zkusím. To místo je tak trošku zmatené. Nebo já jsem zmatený z něj. Vžem. To vyšplhám kam? Tam někde? Možná? Bo! A mě to rozmačkne, ne, ještě. Výtah. Tak a tady je ten quest, jsem říkal, že to bude někde nahoru. Či moje úvaha byla správná. Blood and thunder. Zacept. Jo, jsi cestovní. Nejsi cestovat. Auto. Bude mi to k něčemu. Tak jestli to zkusím koupit, dík. No, kosmické vylepšení. Tak, to se taky hodí. Nic nepřidává. Co můžeš naučit? Uč. Uč, co můžeš. Ještě tady. For the Horde. Čekej, moc na mě informací. Čekejte, že můžu... Moment. Že můžu chytit hada? Že můžu mít hada jako peta. Asi. Ne? Jo, ale já nemám...
Jak se ochočí, nenám tam tu blbost, jako Hunter. Nevím. Loktar, what are you looking for? To asi naučí, co tady dám. Se běž, se podívám, co prodáváš. A to chci. Takže... To je někde. To je pryč. Není něco tady v městě. Na všechno musí být pryč, to je taky pryč z města. Pryč z města. Taky pryč z města ještě víc. Tak. Já zase tady tyto questy udělám. A fuck, já myslím, že by to pro všechno mohlo stačit. Takže čus, vidíme mnohem skorpi.cz. Čus.